Krásný den, ženy. Já vás vítám u vysílání Otestuj svůj core. A počkám, až tady ostatní naskáčou. Takže zdravím všechny, které se koukáte ze záznamu, protože vy to vidíte takhle hned od začátku. Tak, já si to tady nahledám, já to tady označím všechny, že jako vysíláme. A za chvilku, za pár minut začneme, jo? Vy, kdo už koukáte, já už vidím, že už se někdo dívá, čau. Napište mi, jestli vidíte, slyšíte, jestli to jako frčí, jestli je to v pohodě. Já si to tady nahledám ještě na počítači, abych viděla, jestli to je v pohodě. Ale doufám, že jo. Doufám, že jo. Z té techniky mám vždycky největší stres, jo. Tak, super. Hele, vypadá to, že to jede. Tak je to super. Ještě se podívám, jestli to jede v té události. Jak jsem vám posílala ten odkaz do e-mailu. Jo, tam to taky jede. Dobrý. No tak super. Jo, tak dobrý. Tak to vypadá, že to se mnou kámoší. Tak to je fajn. Tak, já tady ještě označím všechny. To jsem včera měla dotaz, jestli budu označovat, aby vám to vyběhlo. Takže to je dobrý nápad. Já tady to úplně až tak často nepoužívám, ale někdy jako jo, když chci, aby vám prostě něco neuteklo. Ale je mi jasný, že to stejně neuvidějí všichni, nebo jako, že se to neukáže všem, který by chtěli, takže pak máte právě možnost se kouknout ze záznamu, kdo jste se registrovali, přijde vám to, ten odkaz do e-mailu, abyste tady nemuseli pak jako hledat a tak. Takže píšu lekce, otestuj svůj core, běží tu, všichni, běží tu, zavináč, všichni, tak, super, bezva. Kristýnka píše, ahoj, vidím, slyším, tak to mám radost. Tady se podívám ještě, jestli to vidím i tady, na tom vysílacím, jestli vidíte, slyšíte, jestli tady jsou nějaký, tak to tady přepla. Jestli tady jsou nějaký komentáře, nejsou, ale jo, Věrka, ahoj, slyším, vidím, ahoj, Veruš. To jsem ráda, holky. To je hrozně dobrý, že jako vidím tady vás, který jako znám, který prostě vím, že jste třeba byli v kurzu, nebo se jako koukáte na ty moje vysílání a tak jsem vždycky potom hned jako klidnější. Ale dneska tady bude i spousta žen nových, protože jsem to hodně rozšířila do světa. Tohle měla jsem zapnutou i reklamu, takže některé holky, nebo hodně holek přišlo jako přes reklamu, tak jsem zvědavá, jak to bude fungovat, protože spoustakrát prostě nějaká reklama nás zaujme, ale potom se na to vyprdneme, že jo. Takže jsem zvědavá, jaký budou tady reální čísla. Ráďa píše, slyším, vidím, Maruška píše, ahoj, taky slyším, vidím, Pája, já taky a už se těším, super, Andrejka, slyším, vidím, skvělý, Eliška, slyším, vidím, Terka, slyším, vidím taky, ahoj Terko, čau, s Terkou se známe naživo, jsme spolu chodili na základku. Tak to je hezký, jak se to potom takhle jako propojuje, že i když s těma lidma nejste jako v kontaktu, prostě úplně jako offlineovým, tak ale přes ten online se to třeba zase propojí. Tak hele, super. Tak jo, tak ještě Hanička píše, vidím, slyším, tak super. Tak to je super. Hele, je vás tady 50 aktuálně, což je skvělý. Mám radost, je skvělý. A který se připojí holky později, tak se připojí později. Takže já bych to oficiálně začala teda, takže vás tady oficiálně vítám na lekci Otestuj svůj core, kde si zdravě zacvičíte a zároveň vám řeknu, co máte sledovat, abyste zjistili, jestli to je jako v pohodě, jestli vám to funguje všechno, jak to má fungovat, a nebo jestli by bylo potřeba na něčem ještě specializovaně zapracovat. Já jsem Iva Kredbová, pro ty, s kterými se neznáme, jsem lektorka zdravotního cvičení a zaměřuju se posledních 9-10 let na cvičení žen po porodu. Poskládala jsem svoji metodu, kterou jsem nazvala Core Care, jako péče o core, protože prostě to je ten základ, jo? My prostě potřebujeme základně pečovat o ten core, ne jet bomby, ne prostě se tady někde strhávat a tak, ale potřebujeme ten core hlavně opečovat. Opečovat tím cvičením, opečovat třeba nějakýma automasážima, opečovat i odpočinkem, jo? Opečovat nějakou uvolňovačkou a tak dále. A to si všechno tady povíme.
Tak jo, hele, ty čísla ještě naskakujou, tak já ještě chviličku počkám. Ano, ahojky, všechno OK, píše Aja, super, Aji, ahoj. Tak, skvělý. Lenka taky, ahoj, slyším, vidím, Denča, slyším, vidím, super. Holky, dneska to bude fungovat tak, že nejdřív si řekneme trošičku nějakou teorii na úvod, nějaké souvislosti, abyste prostě tomu rozuměli, protože já mám jako tu vizi, že věcem, kterým rozumíme, tak potom nám daleko líp fungujou, protože víme, proč děláme to, co děláme. Jo, než když vám prostě někdo řekne jen tak jako random, prostě dělej 10 cvičení tohodle, 10 cvičení tohodle a vy vlastně nevíte, k čemu to je dobrý, nevíte, co máte cítit, nevíte, jako kam to vede. Takže proto říkám nejdřív souvislosti, pak si zacvičíme, já vám řeknu, co máte sledovat. A na konci bude losovačka z vás, který tady jste naživo, a to jakoby ne z těch, jako já nepoznám přímo lidi, kteří se dívají, ale vidím komentáře. Takže už tím, že jste mi teďka napsali, že vidíte, slyšíte, tak vlastně jste si zvýšili šanci na to, že vás potom můžu v těch komentářích vylosovat a budeme losovat o potom specializovaný online kurzy Core Care, jo? Tak, ale to bude až na konci. Otázky pak můžete psát sem, ale dneska si myslím, že nestihnu na ně odpovědět, nebo možná jenom jako na pár, prostě, který se budou týkat té lekce jako takový, ale jako na nějaký vaše konkrétní dotazy budu odpovídat ve středu. Ve středu od 9 hodin tady bude další živý vysílání, kde se koukneme na to, dám vám nějaký tipy, jak efektivně cvičit i s dětma za krkem. A odpovím na vaše otázky. Takže vy, když mi potom napíšete klidně sem, tak já vám na ty otázky odpovím. Budu se snažit i jako to napsat, ale budu na ně odpovídat ve středu. Jo, kdybyste nemohli ve středu koukat naživo, tak to nevadí, i když zase bude možnost vyhrát, jo, takže doporučuju. Ale kdybyste to nestíhali, tak nevadí, koukněte se na to zpětně. Jo, nebude to jako, že budu odpovídat na ty otázky v tu středu, který mi tam zrovna přijdou. Budu odpovídat i na ty, co přijdou teďka do té středy, protože některé holky se na to kouknou ze záznamu, třeba dneska večer, napíšou mi sem pod to video a já na to odpovím v tu středu. Jo, tak abyste věděli, jak to teda tady budeme. Lucka, vidím tě a slyšíte to jako vždy. Děkuji, Luci, s Luci se taky známe naživo. Tak to je milý a to je takový hezký. Věruška, kež by si konečně poštěstilo vyhrát, fakt bych to potřebovala. Věruš, držím palce. Kačka, vidím, slyším. Markéta, jak se ty komentáře rozjeli, no jasně. Hanička, ahoj, Monče, ahoj, super. Tak jo. Tak jo. Hele, myslím, že máme nějakých tady 7 minut po začátku vysílání, takže už se na to vrhneme. Takže začneme tím vlastně, co je to ten core, jo, protože core je hodně skloňovaný na polyfitness, ale jako nikdo moc neříká, co to vlastně je a proč bychom ho měli mít funkční, nejenom jako silný, namakaný, ale funkční. Takže core se skládá ze 4 hlavních věcí, které nás zajímají. A jsou to nejhlubší svaly břicha. To jste viděli, kdo jste viděli tu reklamu upoutávku, jak jsem tam měla takhle ten ručník kolem sebe, přes ten overbal, přes to těhotenský břicho. A ten ručník jsem tam měla právě proto, protože to jsou ty naše nejhlubší břišní svaly. Jo. A ty naše nejhlubší břišní svaly, oni nám jdou opravdu od zad takhle dopředu. Jo. Ten sval se jmenuje transversus. A takhle vede a ten nám dělá právě ten štíhlej pás a dělá nám to plochý břicho. Jo? Takže to je součást toho koru. Naproti tomu přímý břišní sval, na který se prostě posiluje v posilkách, jo, sedilehy, sklapovačky a tady ty klasické cviky, tak to je přímý břišní, který je na povrchu a které jsou vlastně jenom takhle, když si to představíte, tak to jsou takovýhle 2 proužky tady.
jo, ale ty vás nedržej. Ty nedělají to placatý břicho, ty nedělají ten štíhlej pás, ty nedělají tu funkčnost tomu kóru. To už je potom jako to, že tady pak budete mít ty buchtičky, tak to už je třešínka na dortu, jo. A to, když máte buchtičky, tak to znamená, že to břicho už je přepesilovaný a to jakoby taky není zdravý. Takže jako vlastně buchty nechcem, i když chápu, že jako je to hezký, ale to je úplně to poslední, co by nás mělo zajímat. Nás by měl zajímat ten transverzus, ten kolem do kolečka, který my potřebujeme mít prostě funkční a aktivní, aby vlastně nám podpíral vnitřní naše břišní orgány a aby to celý, ten celý core, nebo ten celý jakoby korzet, já tomu říkám takový korzet, jo, když si to představíte, tak vlastně, když budete mít ten transverzus silný, tak vám to dělá podporu páteři. Takže proto, když máme oslabený core, tak často to jde ruku v ruce s bolavýma zádama, protože prostě ty záda se nemají do čeho opřít. Další součástí kóru, která je často opomíjená a občas je to ještě furt takový jako tabu, je pánevní dno. Pánevní dno nejsou jenom ty dírky, pánevní dno nemají jenom ženy, pánevní dno mají i muži, máme to prostě všichni jako lidi, vlastně i zvířata, nohovatý, jo. Každopádně máme, pánevní dno je svalová struktura, jo? Když si to představíte, tak je plus minus velká jako dlaň a rozprostírá se nám tady vepředu. Sponastytka, když si našáhnete, vzadu kostrč, nebo jako kost křížová, to je kost, která je asi tak velká jako dlaň a je tady, jo, přichází nám do kostrče, takže kost křížová, zepředu sponastytka a když si tady našáhnete, tak tady, jo, je takový hrbol, když sedíte třeba na tvrdý židli, tak to můžete cítit. To jsou sedací hrboly, jo, pravá, levá půlka. A mezi tady těma 4 referenčníma bodama se nám rozprostírá to pánevní dno, který má několik vrstev. A my potřebujeme, aby byly funkční ty nejhlubší vrstvy. Jenomže ty nejhlubší vrstvy nemůžou být funkční a nemůžou nám vlastně držet ty orgány, jo? Protože to pánevní dno vlastně je tam proto, aby nám podpíralo všechny orgány, které máme v břiše, protože ta gravitace, že jo, je tlačí dolů. A to pánevní dno musí být dostatečně silný a dostatečně pružný na to, aby to ty orgány podpořilo a udrželo a aby jsme na tom pánevním dnu neměli nějaký problémy, typu klasicky inkontinence, po porodu hodně častá, furt tabu, nebo nějaký poklesy orgánů, může tam být cystokéla, rektokéla, to jsou stavy, kdy se močový měchýř nebo střevo tlačí pochvou ven, nebo pokles dělohy jako takový, jo, nebo potom prolaps, to je zase, že už to jakoby jde víc ven. Jsou zase různý stupně, tím vás nebudu zatěžovat, to je jako na lékaře, ale tady ty stavy se dají úplně krásně ovlivnit cvičením. Ale nestačí cvičit jenom pánevní dno, nestačí cvičit jenom povrchové vrstvy, ale naopak většinou ty povrcháče potřebují uvolnit a aby se ty vnitřní svaly mohly zapojit. A aby se ty vnitřní svaly mohly zapojit, potřebujeme jemnost. Takže posilka nám na to nepomůže a jo, ani žádný takový ty brutální kórový cviky typu plank, ani plank na boku, ani prostě nic takového nám na to nepomůže, protože to přebírají ty povrchové svaly a ty vnitřní prostě nemají šanci se zapojit. Jo, a ten problém se může naopak ještě prohlubovat. Hodně z vás, když jste mi sem chodili, žádali o přijetí do té skupinky, tak jste vyplňovali, že vás trápí a největší procento těch trápení bylo vypouklý břicho stále, plus diastáza a právě to pánevní dno. Jo. Takže to bych chtěla říct, že je opravdu potřeba to dát do té jemnosti a dát to do té souhry, protože pánevní dno samo o sobě taky nebude dobře fungovat, když my nebudeme mít zbytek toho kóru jako dobrý. Jo. Co je zbytek toho kóru? Takže řekli jsme si, že tam je ten transversus, nejhlubší břišní sval kolem do kolečka, který nás drží. Ze spoda je to teda pánevní dno. Ze zhora tam je bránice, strašně důležitý sval. Je to náš hlavní nádechový sval, bránice, která nás takhle jako protíná a odděluje hrudní dutinu od břišní dutiny. A ta bránice zároveň se nám ale upíná tady na bederní obratle. Jo. Takže ona, když dobře funguje a když se dobře tím dechem rozvíjí, což v těhotenství ta její funkčnost je omezená,
Takže proto právě nám potom ten core tolik nefunguje, protože ta bránice může být omezená, nerozdechaná, stažená, jo, tím, jak jsme měli to miminko tam, a nebo to může být i tím, že dlouho a často sedíme a prostě ten nějaký náš zdravý pohyb jako není dostatečný. A ta bránice, když vlastně pracuje dobře, tak zase opět nám za prvé komunikuje teda s ostatníma těma částma toho kóru, to znamená s tím transverzem a s pánevním dnem, a zároveň se jakoby ovlivňují a podporujou. A hlavně nám dělá, protože to je stabilizační sval, a ta bránice nám dělá podporu páteři. Takže my, když nebudeme vlastně pracovat i na dechu, tak se třeba těch bolestí zad jako ne úplně tak efektivně zbavíme. No a potom čtvrtá část toho kóru jsou malý svalíky mezi obretlema, který nám vlastně držej tu páteř jakoby ve vzpřímení, nebo respektive se zapojují, když ta páteř je ve vzpřímení, a ty se zapojujou, když, ale všechny ty ostatní části jsou funkční a dělají nám prostor mezi obratlama, a zase vede to k tomu, aby to všechno bylo funkční, aby záda nebolely a tak dále a tak dále. Takže my potřebujeme pracovat s bránicí, což se pracuje s dechem, potřebujeme pracovat s transverzem a potřebujeme pracovat s pánevním dnem. A tady ty věci potřebujeme dát do nějaký souhry, jo? Do nějaké funkčnosti a do nějaké souhry, aby si navzájem jako neškodili, ale aby se podporovali. Jo? Takže to je toto. Takže to jsme si řekli, jak to tady vypadá, můžete mi dát vědět, jestli vám to dává smysl, jestli tomu rozumíte, třeba nějaký aha momenty, jo, nějaký aháček, tomu říkám, protože to se taky děje, ale já doufám, že už je to povědomí o tom trošku rozšířenější a že třeba už jako spoustu těch věcí víte a je to jenom takový opáčko pro vás. Takže to je, co se týká tohodle. A teďka, jak my to poznáme, jestli to funguje nebo to nefunguje. Takže prvotní věc, jakoby to, jak poznáme, jestli ten kór mám dobrý nebo ne, je postura. Jak já dokážu během dne držet tělo. A vím, že to je oprus, jo. Vím, že to jako prostě lidi nechtějí slyšet. Jo? Ale to držení těla, holky, je prostě alfa a omega. To je úplně klíčový. To je prostě naprostá nezbytnost. Protože vy, když si budete hlídat držení těla, tak tím právě krásně ovlivňujete tu funkčnost toho kóru a dáváte mu možnost se mnohem líp jako zapojovat. Co to znamená dobrý držení těla? To znamená, že za prvé mám páteř v přirozeném zakřivení. To znamená, že já když budu sedět nebo stát, jo, tak budu mít lehký prohnutí v bedrech, budu mít lehkou kyfózu, to znamená jako lehce je vyhrbený hrudník, ale jako neznamená to už je moc a to nechceme. Ramena mám hezky do šířky, můžete si zkoušet, jo. Ramena mám hezky do šířky, klíční kosti do šířky, lopatky od sebe. Zapomeňte na to, co vám kdy někdo říkal prostě v 90kách na aerobiku, že máte mít lopatky k sobě, jo, to fakt ne. Lopatky hezky od sebe, aby mohly být opřený do toho hrudníku. Ramena jsou volně stažený dolů, ale ne jako, že bych je tam táhla úplně nějakou jako silou, ale jenom je tam nechám jako volně padnout. Hlava musí být nad ramenem, jakoby ucho, potřebuju mít ucho nad ramenem. Jakmile mám tu hlavu v předsunu, krční páteř trpí, hrudní páteř se víc hrbí, tady mi vzniká dvojitá brada, tady mi vzniká hrb na zádech, hlava je přetížená, hlava bude časem bolet, může to být i, kdo máte migrény, tak to může být i způsobený, nebo jako může to být umocněný tím držením té hlavy a toho těla. Takže potřebuju mít jakoby zpřímenou páteř, potřebuju mít na tom posazený hrudník hezky, jo, ne to tady rvát ramenama někde nahoru. To je typický, když máte slabý kór, že vlastně tu posturu, jako to držení těla, nahrazujete tím, že to takhle držíte ramenama. Kdo máte tady zaťatý ramena, tady máte takhle vylezlý ty klíční kosti a tady takhle vám lezou ty svaly, jo, tak to nechceme, potřebujeme to uvolňovat. Takže hladit, dojít si na masáž a vědomě to prostě uvolňovat a místo toho zapojovat ten kór, který se naučíme zapojovat, jo. Tak, a
strašně důležitá věc, hlavně pro pánevní dno a to břicho, je, jak máme nastavenou pánev. Protože pánev v těhotenství se nám překlápí ve většině případů tak, že vlastně se mi to vyšpulí, jo? Že se mi víc prohnou bedra, ta pánev se mi takhle překlopí, hrudník se mi naopak takhle otevře a v tu chvíli je to hrozný nápor tady na ty břišní svaly, aby to udrželi, vlastně ten obsah té břišní dutiny. Takže to břicho má tendenci vypoukávat a je prostě velký. A záda samozřejmě trpí, protože jsou zase tady jako uskřípnutý. A pánevní dno, tím, že je vlastně ta pánev naklopená takhle, místo aby byla hezky srovnaná, jo, tak to pánevní dno potom taky nemůže dostatečně dobře fungovat, protože není v té rovině, jak bychom ho potřebovali. Jo? Takže koukáme na to, jestli máme srovnanou pánev, jestli nemáme furt to těhotenské nastavení těla, to znamená moc ten vyšpulený zadek a to vyvalený břicho. A v tady tu chvíli, když vím, že to takhle mám, tak ale taky vím, že na tom potřebuju specializovaně zapracovat, protože ono se to samo, pokud se mi to nespravilo. Hele, 9 měsíců jsme těhotněli, 9 měsíců se to tělo vrací zpátky, minimálně, jo. Když mu pomůžeme specializovaným cvičením, tak to může být rychlejší, ale pokud prostě jste půl roku až 9 měsíců po porodu, nebo víc, jo, a máte furt tady to těhotenské nastavení, tak se to samo nevrátilo a doporučuji na tom specializovaně zapracovat, jo. Tak a samozřejmě na tom pracujeme i tím, že si na to myslíme, jo. Takže když budu stát někde, nevím, na zastávce nebo s dětma v parku, na hřišti, nebo u vaření, nebo něco, tak si budu hlídat a budu se snažit po milimetrech, jo, ne, že to tam teďka najednou začnete rvát, to by to tělo jako, by mu to nedělalo dobře, jo, jako zase žádný extrémy, musíme jako pomaličku, jo, aby se to tělo nepolekalo. Po milimetrech, tak si tu pánev, prostě si to uvědomím, že prostě jsem jako normálně bych stála jako takhle a tak si to uvědomím a tu pánev si lehce si ji srovnám a lehce už potom zase cítím, že mi naskočí břicho třeba, jo. Takže po milimetru si to budu rovnat, když stojím, když sedím, hlídám si, jak sedím, jo. Takže tady to je jakoby to, co proto můžete udělat prostě v té každodennosti a jak to vlastně poznáte, že hlídáme teda tu posturu. Pak hlídáme, já si podívám, co mi tady píšete. Jíťa, no jo, to hlídání každodenností, ráda zapomínám. Holka, to se připomínám. A Lucka, přímo fyzioterapeutka mi řekla, že držení těla mám v pořádku, ale myslím, že mám na čem pracovat. Jasně, super, ale tak když to říká fyzio, tak tato má samozřejmě jako ve voku, že jo? Takže to je dobrý. Ale i když je to držení těla v pořádku, tak to ale ještě neznamená, že všechny ty části toho kóru jsou v pořádku, jo? Ono, držení těla může být v pořádku, ale přitom je to tam někde oslabený. Samozřejmě to tak může být, jo? Tak to je jako taková prvotní, co lze sledovat. A mě teďka tady zmizely ty komentáře. Takže já vůbec nevím, kde vás tady najdu. Počkej, teďka mi to tady začalo povídat. Tak to nechceme, počkej, to tady mě uslyšíte dvakrát, to je úplně špatně. Ale už vidím komentáře, dobrý. Tak, už jsem je tady našla. Jak oni budou tady seřazený, jo? Oni jsou takhle od zhradu. Jo, jasně. Marcelka, ahoj, moc rádi občas slyším, těším se na nové informace, jasně, ahoj. Niky, prosím tě, co si myslíš o celublu banice používání na břiše a když, tak jaké by byly ty správné směry používání? Hele, vůbec neznám celublu baňku, vůbec nevím, takže to ti, Niky, bohužel neřeknu. Helče, taky se těším na informace, spoustu věcí jsem už načetla, potřebuji vše dostat do praxe, jasně. Evi, perfektní úvod, ručník pro názornost, skvělý, díky. Anička, Evi, děkuju, hledám cvičení pro mě a to, co říkáš, mi dává smysl, Walter, mě, super, ahoj, Aničko. Skvělý. Luci, páteř mám v pohodě, ale mám právě problém mít se, ale zpevněné břicho, na to právě zapomínám. Ale ono potom, jakoby to břicho, když ho trošičku jako naaktivujeme,
tak a když budeme držet to tělo dobře a přitom to břicho bude vědět, co má dělat, tak ono vlastně bude držet aktivní potom samovolně jakoby líp, jo. To není jako, že bychom si na to museli myslet a že bychom to břicho museli nějak jako zatahovat, nebo to vůbec, jo, to nedělejte, prosím vás, nezatahujte břicho. Jde o to právě to umět naaktivovat a umět to zpevnit a umět to potom aktivně používat v těch každodennostech, protože my ten core vlastně používáme furt. Prostě kamkoliv jdeme, otvíráme dveře, něco neseme, zvedáme děti, neseme nákup, dáváme něco do ledničky a vlastně u všeho toho může být aktivní ten core a my se do něj potřebujeme opřít, jo? Takže tak. Vendulka, pro začátek se snažím aspoň při sedu nekřížit nohy, výborně, snažím se sedět rovně, ale je to boj s tím zlozvykem křížení nohou, ano. Taky holky potom v kurzech sdílej, že jakmile se jim trochu víc posílí core, tak nemají takovou tendenci si dávat ty nohy přes nohu, protože ta noha přes nohu je vlastně taková jako úlevová pozice pro to, aby jsme se jakoby mohli jako do sebe zaklesnout a nemuseli jsme tu posturu tolik držet tím kórem. Ale jakmile se ten kór posílí, tak už nemáme tady ty tendence tolik, jo. Takže ono to zase jde to z obou směrů. Vždycky to jde z obou směrů. Jakože i ty správné návyky a držení těla podporují ten kór, ale naopak, my když budeme cvičit na ten kór a budeme ho posilovat, tak nám to vlastně podpoří tu lehkost v těch každodennostech a v tom držení těla, jo? Takže takhle. Alenka, ahoj, Smče, ahoj, Mirka, je možné to naučit spravit, i když jsem 3 roky po porodu? Ano, kdykoliv. I prostě, hele, měla jsem v kurzu holky, které byly 16 let po porodu a taky to spraví. Samozřejmě, čím díl jakoby máte nějakou nerovnost na tom těle, tak je pravděpodobný, že tím díl se to bude jako přepisovat, jo? Že to bude třeba díl trvat. Ale není to pravidlo, nemusí to tak být, jo? Můžete to opravdu prostě přepsat relativně rychle, jako v řádu prostě pár měsíců. Samozřejmě pak je důležité to udržet, protože to tělo má tendence se vracet do těch starých kolejí, prostě ve kterých byly dlouho. Takže je to takový jako neustálá práce prostě na sobě, jo? To je nekončící, protože to tělo prostě je nekončící, to tady sama bude furt a furt o něj musíme pečovat. Stejně jako nestačí si jednou vyčistit zuby, ale prostě si je potřebujete čistit každý den, tak stejně tak o to tělo potřebujeme furt pečovat průběžně, jo? Ale jo, vždycky je šance. Hanička, jo, většině vyvalené břicho a zhrbená záda. Jo, myslet na to. Péťa, teď jsem v práci, určitě se podívám ze záznamu, super. Luci, přímo v to jsem říkala. Tady Markétka, spoustu nových zajímavých info, jak si řekla, aha, hlídám dření těla, super, akorát ty lopatky, no. To může taky přijít a taky to může být tím, že prostě když ten kor není dost silný, tak právě ten vršek jako má tendenci to tam nějak jako kompenzovat a když ten kor je silný, tak potom ten hrudník do toho může tak jako dosednout a i ty lopatky můžou a všechno se to tam potom líp zapojuje. Míša, taky mám vypolené břicho, hrbím se, jsem 4 měsíce po porodu, to je ještě krátká docela doba, takže ono se to ještě bude samovolně zlepšovat. Ale samozřejmě, když to trošku podpoříš, nějakou specializovanou práci, tak se to bude zlepšovat rychlejc. Andrejka, 1 dítě, 7, druhé, 17 měsíců, dám to bříško dokupy. Jasně, jasně. Chce to čas a trpělivost, laskavost k sobě, nechtít po sobě výsledky hned a dá se to dát dokupy. Jako ve většině případů jako není to, že byste to nemohli dát dokupy. Jo, měla jsem v kurzu paní, holčinu, která měla diastázu širokou 10 cm, 8, to je jedno, prostě strašně moc. A vlastně za nějakých 5 měsíců cvičení to stáhla na 2. A to jí říkali, že jako musí na operaci, že to prostě nepůjde. A šlo to, jo? Takže fakt, jako ta naděje prostě je. A tu funkčnost vám prostě žádná operace nenahradí. A o tom se tady nebudu rozvášňovat, to bych se tady úplně rozčílila, jo? Terka, co s plochou hrudní páteří? Hele, tedy zase dech. Je to dech a je to o tom si to jako zvědomovat. Takže když víš, že máš placatý záda, tak si právě budu dýchat mezi ty lopatky. Budu se snažit tím dechem prodýchat. Hele, dechem se dá
upravit strašně moc věcí. Jo, někdo má třeba takovou tu ptačí tady hrudní kost vystouplou, dechem se to dá napravit. Placatý záda, dechem se dají napravit. Ale samozřejmě je to práce. Takže na plochou hrudní páteř doporučuji dýchat mezi lopatky. Jo? Hrebení je moje prokletí, jasně. Mě velmi bolí kříže, už i na dotyk někdy, tak to už je hodně špatný, když už to bolí i na dotyk, tak tam už můžou být nějaký jako velký přetížení. A opravdu co nejvíc tomu ulevovat a možná už jako i vyhledat prostě fyzioterapeuta, když už to bolí i jako na dotyk, pokud tě bolí jako páteř, pokud tě bolí jako svaly, že jsou jako přetížený, tak to ještě se dá. Doporučuji masáže, doporučuji nahřívání. No a samozřejmě aktivovat to břicho, aby se těm zádům ulevilo. Zuzka, mě se, to jsem četla. Evi, jak správně sedět, když vím, že mám takzvané těhotenské držení těla. To si říkáme ve středu, jo? Bára, co dělat s tímto? Když se lehce zakloním, vyběhne mi z břicha, dle mě žaludek, je to tím, že mám diastázu a korení správně u sebe, děkuji. A to si řekneme o tom, jak to kontrolovat tu diastázu. Pro mě peklo, když se najím úplně se mi vyvalí břicho a těžko se mi dýchá, ano, to může být taky spojený. Zaprvé teda s nějakýma zažívacíma jako věcma, jo, gastro, takže to já samozřejmě vám neřeknu. Ale může to být právě s tím kórem, protože když je ten kór oslabený, tak potom stačí, když ten žaludek nebo střeva se víc naplnějí a už to břicho prostě poukne ven. Jo. Spousta i problémů těch ale gastro se dají právě vyřešit cvičením. Jo, protože právě ty orgány, oni jak to máme po těch dětech, nebo z častého sezení, prostě špatných návyků a tak prostě ty orgány tam můžeme mít jako nedobře poskládaný a oni nemají o co se opřít, o tu břišní stěnu. A my, když začneme pracovat s tím kórem, začneme pracovat s tou bránicí, která ona vlastně, když se nadechujeme, tak ona se rozvíjí a posouvá se směrem dolů, takže ona nám vlastně stlačuje ty vnitřní orgány, dělá nám masáž a když my jim dáme podporu toho kóru, tak vlastně oni se tam budou moc líp poskládat, budou se mít do čeho opřít a oni potom můžou i líp začít fungovat. Další věc jsou jizvy. Jizvy po slepáku, po císaři, po laparoskopiích, jako břišní jizvy, hodně často můžou ovlivňovat právě i zažívání, takže ať už je to právě nadýmání, ať už jsou to jako průjmy, nebo naopak zácpy, může to být od jizev a může to být od oslabeného kóru a když se to prostě jakoby poladí, tak to může mít jako skvělý benefity i na zažívání. Samozřejmě na bolestivou menstruaci taky. A tam teda se koukáme samozřejmě i na jizvy na pánevním dnu po nástřihu. I ta funkčnost pánevního dna souvisí s jizvama po nástřihu, takže pracovat s jizvama určitě potřeba. Tak, pája, na záda a pánev si myslím, moc mi to pomáhá na záda, super, břicho stále kulaté, ano, tak tam může být potom už jako problém tím, že ten transversus je slabý, jo, že vlastně ty jakoby srovnáš záda, srovnáš pánev dobře, ale ten transversus je ještě slabý, takže vlastně ti neudělá tu podporu a neudrží to a proto to břicho je furt vypouklý, jo. Lia, jako souvisí s oslabeným břichem měkkost matraca a spánok. Spím na břichu a mám pocit, že jsem příliš prohnutá a ráno mám velmi bolí kříže. Ano, tak to může být, no. To může být a hlavně, když je teda ten kór oslabený, tak když ležíte na břiše, tak se to víc prohýbá ty záda a pak ty záda bolej. Ale zase ze zkušeností od Hlex kurzu byla jedna, která už asi po 2 nebo 3 týdnech říkala cvičení, že už jí ty záda v noci nebolej, nebo jako po noci nebolej, protože ten kor se prostě zpevnil, nenechalo jí to tolik jakoby prohnout a to, ale určitě na tu madraci bych se koukla, nebo já bych možná doporučila, prostě než si koupíš novou madraci a jestli ráda ležíš na břiše, nebo takhle, vyzkoušet jinou polohu, ideálně spaní na zádech, jo, pro břicho i pro naší páteř, prostě pro náš pohybový aparát, je nejlepší spát na zádech. Ale když spíš ráda na břiše a třeba ti to jinak nejde,
tak si zkus vzít nějaký malý polštářek a podložit si vlastně jakoby podbřišek, podložit si, tady máme lopaty kyčelní a ty si podložíš ten podbřišek a lopaty kyčelní a tím pádem vlastně ta spona stytka bude mít tendenci se jakoby stáčet směrem dolů, tím pádem ta pánev jak kdyby, jo, bude přes ten polštářek nebo takhle přes ruční, bude mít tendenci jakoby pádat směrem dolů, tím pádem ty záda nebudou tolik v prohnutí a mohlo by to pomoct. Jo, vyzkoušej to. Tak. Hanička, snažím se držení těla hlídat, mám bederní lordozu, často mě bolí vás za krkem a taky často zatínám hýždě. Ano, díky, že to říkáš, zatínání hýždí není dobrý pro břicho ani pro pánevní dno a když to víte, tak si to vědomě uvolňujte. Furt si na ten zadek šahejte, proklepkávejte si ho nebo prostě něco, protože vy jakmile budete mít zatnutý zadek, tak pánevní dno, ty hloubky se nemůžou zapojit a vlastně to nahrazuje funkčnost i toho břicha, takže ono nemusí potom makat a jo, a zase není to funkční. Takže to určitě. A ta bolest za krkem zase může to být z oslabeného kóru, že prostě ten vršek to jakoby potom nezvládá a samozřejmě i z toho vršku jako takového. Hlídej si to, jestli to nemáš zaťatý, jestli nemáš hlavu v předsunu a hlídej si no, jako samozřejmě, jak jsem prostě s těma dětma, že jo, furt někde předkloněný, furt nějak schrbený, prostě je potřeba to potom kompenzovat, potom ten hrudník otvírat, tu hlavu si rovnat v opírací, proto mám třeba gauč tady s těma hlavovými opěrkama, jo, aby prostě ta hlava si mohla odpočinout ideálně, si prostě na pár minut denně vždycky lehnout na zem a narovnat se. Tak. Lenka, stále myslet na to, jak mám správně stát a držet tělo, než to bude automaticky, to bude fuška. Jasně, jo, hele, je to hlavně práce pro mozek. Jako je, no, sorry. Nic jiného vám neřeknu, protože gravitace je svině a prostě my furt musíme to jako prostě rovnat, no. Luci, ještě když dělám dřep, tak v momentě, kdy klesám, tak přestanu myslet na břicho a cítím, že ho kolikrát zapomenu zpevnit, jedná se o kor nebo o ty povrchové svaly. Hele, dřepy samozřejmě jsou i ty zdravotní formy dřepu, který učím ve velkém kurzu, ale až když je zaaktivovaný kor a právě potřebujete u těch dřepů držet kor a pánevní dno, protože jinak vám ty dřepy jsou úplně k prdu a můžete si s nima udělat víc škody na tom koru než užitku. Jo, a když budeme mít potom pevný kor, tak potom i ty nohy a i ty ruce vlastně fungují líp a pracuje se s nima a cvičej se líp. Takže prvotní je vždycky funkčnost kóru, potom až funkčnost končetin. Takže to je takhle. Vendulka, to jsem ráda, že je možné se cvičením zbavit toho křížení nohou. Ano, Danielka, mě tedy křížení nohou, i když v celkem malé podobě zůstává i při cvičení kurzu, jasně, tak tam už je to potom hodně po hlavě. Andrika, po prvním jsem neměla problém, ale teď po malým 17 měsíců mám problém při skákání na trampolíně nebo při kýchnutí. Ano, dostaneme se k tomu. Doktorka říkala, že mám lehce něco na levé straně pánevního dna, ale moc nic víc nepomohla. Když jsem potkala fyzioterapeutku na jedno poporodním cvičení, tak si všimla, že ulevuju levé noze kvůli operaci kolene. Podle ní to mi dělá problém ohledně pánevního dna a držení těla. Diastázy prý nemám, děkuji. Jo, může to tak být. Samozřejmě ty zásahy nebo úrazy v tom těle potom nám můžou narušit celý ten řetězec a může to tak být. Dobrý je, když to prostě víš, tak se na to zaměřovat, neulevovat, naopak tu ulevující stranu víc posilovat a to samý potom u toho pánevního dna. Na pánevní dno jsou potom i techniky právě, kdy se posiluje každá polovina zvlášť, nebo aktivuje teda, jo, my jsme teda nemluvili o tom jako o té síle jako síle, spíš je to taková jako aktivace. A tam, když víš, že jedna strana je horší, tak samozřejmě si na ní dáváš jako větší důraz a snažíš se o to, aby všechny ty potom cviky nebo věci byly ve stejném rozsahu. To stejné v každodennosti. Prostě když vy víte, že vám něco jde na jednu stranu jako hůř a na něco na jednu stranu jako líp, tak se snažíte to udělat tak, aby se vám to nějakým způsobem prostě dorovnalo. Jo? Abyste ty disbalance vlastně jako vyrovnávali a neprohlubovali. Takže to je toto. Tak, holky, potřebovala bych radu, jak vařit krájet. Dneska nestihneme, možná ve středu.
Věruška, největší problém, když není hned nepřestat a pokračovat. Ano, já nedokážu kojit s rovnými zády, ta hlava a ramena jdou po chvíli dopředu, jak je tělo zvyklé 38 let. Hele, na to kojení se prostě musíte podkládat, prostě podkládat to miminko, jo, prostě polštáře, něco, abyste nemuseli u toho být prostě schrbený, abyste se mohli narovnat, anebo v leže na boku kojit, doporučuju. Tak, ano, budeme zkoušet Veru, ano, budeme aktivně zkoušet svůj core, už jdeme na to, už tady strašně dlouho, už tady hrozně dlouho povídáme. Na zbytek dotazů, holky, odpovím ve středu, já si to nachystám, odpovím ve středu, anebo vám odpovím tady takhle, protože to bychom tady mohli být ještě 100 let, jo, a jdeme na to cvičení. Tak, aby jsme to stihli, aspoň tady do těch hodinky a půl. Takže to jsem řekla teda o tom držení těla a toto. A než si to ještě vyzkoušíme, ještě jsem chtěla říct něco k tomu, k té diastázi a k tomu pánevnímu dnu. Dejte mi chviličku, dejte mi vteřinu, já si to vzpomenu. A je to o tom, že diastáza, diastáza je, když prostě víte, že máte diastázu, tak to je prostě známka toho, že ten core někde nějak není funkční, jo, takže to už prostě je samo o sobě to, že na tom potřebujete specializovaně zapracovat. Pokud máte diastázu, nevrhejte se mi do žádných klasických normálních sportů, protože si tím můžete přihoršit. Pánevní dno, jakmile tam je i lehká inkontinence, jakože třeba si řeknete, já jsem úplně v pohodě, ale když jdu skákat na trampošku, tak si ucvrknu, ale to jako vlastně nevadí, jo? Takže jakmile máte při nějaký jako aktivitě, ať už je to kýchnutí, nebo je skákání na trampošce, máte úniky, tak to znamená, že to pánevní dno není vyladěný a že je potřeba na tom zapracovat. A když se na to vyprdnete, tak časem se může stát něco horšího. Jako nechci strašit, nemusíte se to stát, ale například byla holčina, která byla v kurzu a šla tam protože měla cystokielu, což je, jak jsem říkala, ten stav, kdy se močový měchýř tlačí pochvu ven. A stalo se jí to právě z toho, že neměla to dno v pohodě, potom jednou takhle vzala nějakou přepravku s okurkama, nebo co to říkala, udělala to. Jo? A prostě jí ten spodek jakoby propad. Takže berte to jako indikátor toho, že tam něco není vyladěný, že je potřeba na tom zapracovat a že na tom chcete pracovat, abyste dlouho jako vydrželi vitální a abyste se mohli vrátit právě třeba k těm sportům, který jste měli rádi, abyste se mohli vrátit k běhání, tady k skákání přes švihadlo, jo, mi tady někdo psal, jsem to tam jenom zahlídla, jestli skákání přes švihadlo je dobrý na core, skákání přes švihadlo už je strašně náročný, jo, na core, jakože když už ten core máte v pohodě, tak potom si klidně skákejte přes švihadlo, ale jinak jakoby z zdravotního hlediska jakoby ne. Jo? Jakože, jestli si myslíte, že máte problémy a vyřešíte to tím, že budete skákat přes švihadlo, ne. Jo? Protože tam právě máme, že zase gravitace, otřesy, ty orgány nám tam takhle budou houpat prostě jak do toho břicha, jo, to stejné běhání. Jakmile si máte vypouklý bříško, myslíte si, že ho zhubnete běháním, budete běhat, ale prostě to břicho, když ten transversus to nedrží, tak vy s každým tím krokem vlastně ty orgány vám tam budou furt takhle jakoby narážet do té břišní stěny a ona se bude furt víc a víc povolovat a víc vyvalovat. To stejný pánevní dno, tam vám to takhle bude do toho houpat a narážet a ono, když prostě není funkční a není pružný, tak zase se to bude zhoršovat, jo. Takže to jsou prostě věci, které děláme, až když máme ten core v pohodě. Tak a jdeme se podívat na to, jestli máme ten core v pohodě, jo. Uděláme si pár jemných cviků a vyzkoušíte si, jestli vám to i pracuje v souhře, ten core, a to je právě klíčový k tomu, aby to fungovalo, protože vy můžete mít třeba jako pánevní dno v pohodě, samotný dech můžete ovládat samotný, ale do souhry to nedáte a v tu chvíli prostě to není funkční pro ten běžný život. Dostaneme se k tomu. Takže pojďme se malinko rozhýbat a určitě si připravte ručník
abyste si mohli podložit hlavičku, jo, budeme ležet na zádech, abyste si mohli podložit hlavičku, že ručník velikost na ruce, ideálně 2, kdo pro něj běžíte, protože možná stihneme, možná nestihneme, uvidíme, ale doufám, že jo, cvik ještě na břiše a tam se budeme potřebovat vypodložit, takže 2 ručníky velikosti na ruce, aby jsme se mohli vypodkládat, jo. Tak, těm jsem se nacvičil, píše Vendulka. Terka, i vy ještě třeba na tu středu řekneš, jak správně používat nosítka. Hele, nejsem nosící expert, takže vám můžu říct nějakých pár tipů, ale doufám, že všechny víte. Jo, na to vám úplně extra toho moc neřeknu. Ale zkusím, jo, nachystám se na to na středu. Takže, rozhýbáme si páteř, rozhýbáme si malinko jakoby pánev, aby jsme se dostali do takového jako lepšího nastavení a líp se nám cvičilo a hledali ty polohy. Takže můžete si buď dosednout takhle do klepu, kdo by měl problém s kolenama, tak si sedněte na židli, nebo si stoupněte. Jo, je mi to jedno. Jde mi o to, že se snažím tu pánev teďka tady takhle jako nevohýbat a nepřeklápět v kyčlích, jo, tu se snažím mít rovně a záda budu pomalinku kulatit, rozhýbu si i ruce, jako kdyby jsem chtěla skočit přes velký balón, šipku dopředu. Takže jakoby skočím šipku, zakolatím ty záda a potom se zase rozbalím a narovnám. Jo? Skočím si šipku přes velký balón a zase se narovnám. Zadek se mi nezvedá z těch pád, ani se mi nezvedá ze židle, pokud sedíte. Skočím šipku a narovnám se. Ještě jednou naposledy, skončím šipku a narovnám se. Super. Dáme si lehký úklony, jenom tak, jako že chci natáhnout tu stranu šikmo nahoru, jo? Nechci se tady takhle jako skřípnout, ale chci se vytahovat šikmo nahoru. Jo, super. Hlídejte si, jestli není ta bederní páteř moc prohnutá, pokud je moc prohnutá, tak si stočte tu pánev trošku za tou kostí křížovou jakoby směrem dolů, aby ta bederka se víc vyrovnala. Jo? A já se snažím se vytahovat nahoru. Tu páteř hezky rozhýbu do stran, ale chci takhle šikmo nahoru. Super. Zastavíme si, zastabilizujeme si hlavu nad hrudníkem. K tomu nám pomůžou takhle ty ruce, že si spojím, takhle si jakoby dám palce na kost hrudní a prsteníčky na bradu. Pozor na ramena, ať mi neujížděj. A teďka ten hrudník já zkusím lehonce rotovat, lehonce ho rotuju, jo, z jedné strany na druhou, ale pozor, pánev mi zůstává na místě. Pánev za kostí křížovou táhnu dolů do pát nebo dolů do židle, nebo pokud stojíte, tak dolů směrem k patám, ta se vůbec nehne a ten hrudník lehonce rotuju, nejdu úplně do maxima, jenom lehoulince. A jako kdyby jsem chtěla za hlavou, aby s každou tou rotací jsem se vytahovala lehce vejš a vejš. A mohli byste už lehce cítit koreček, že vám to tady maká, že to tady naskakuje. Když táhnete tu kost křížovou dolů, za hlavou se lehce vytahujete nahoru a uděláte tady tu lehkou rotaci, tak už byste mohli cítit, že to lehce naskakuje a zároveň se nám krásně rotuje páteř, dělá se nám prostor mezi obratlemi. Jo? Tak, to máme lehce rozhýbanou páteř, teďka si zahýbeme s tou pánví, ať už sedíte nebo takhle klečíte, tak si s ní zahejbeme dopředu, dozadu. Jako kdyby jsem chtěla jít jako do vyšpulení toho zadku a potom zase naopak do vyhrbení beder a do podsazení té pánve, jo. A já si takhle si s ní zahejbu a teďka to zkusím zmenšovat ten pohyb. A já ho zmenšuju, tady si to stabilizuju, tady si můžu dát i takhle ruce, aby se mi to co nejméně hýbalo, jo. Až mi z toho vznikne pohyb jenom té pánve, a už se mi ani bedra neprohýbají a už maká břicho, jo? Měli byste cítit spodní břicho. Že vlastně ten pohyb chcete udělat neviditelný, jako chcete ho udělat, ale nechcete, aby byl vidět, protože tady to držíte úplně zpevněný a úplně stabilizovaný. Za hlavou zase lehce nahoru, jo? A mohli byste cítit spodní břicho a to je ono. A ideálně se nám zapojuje i pánevní dno. Takže holky, které mají navnímaný pánevní dno, tak cítějí, že při tady tom miniaturním pohybu, já tomu říkám houpačka, takhle dopředu, dozadu, jo? Tak, že se zapojuje i pánevní dno. A to je super, a to je ono. Jo? Ale zatím to máme jako rozcvičku, nepotřebujeme tady ten cvik, potom zase všechny ty cviky
víc probírám v kurzu, o kterých budeme na konci losovat. Jo? Takže si neděste toho, když vám to jako nejde, jenom říkám, co je možný u toho všechno cítit, kdyby to bylo ideální. Jo? Takže super, tak jsme trošičku rozhýbaný a teďka se půjdeme trošičku rozdýchat. Jo? Protože jak jsme si říkali, ta bránice je důležitá. Takže vezmete si ten ručník, dáte si ho pod hlavu, ne pod krk, ale pod hlavu, aby ta hlava nám nešla v tom lehu do záklonu. A pozor, leháme si přes bok. Holky, jakmile máte problém s pánevním dnem, břicho nevypadá tak, jak byste chtěli, bolej vás záda, důležitý je vždycky si lehat přes bok. Protože jakmile budete si lehat napřímo, tak přetěžujete přímý břišní svaly a naopak si tam vytváříte velký tlak, takže to břicho furt jde víc do vypouknutí, škodí to diastáze, škodí to zádu a škodí to pánevnímu dnu, protože tam jde prostě moc velký tlak, který se neudrží. Takže si lehám vždycky přes bok, opravdu přes tu hranu těla. Lehnu si tak, aby jsem opravdu šla na hranu toho těla a pak se teprve dotáčím na zem. To stejný potom bude při zvedání. Musím se natočit na hranu těla, můžu si pomoct nohou do vytažení, tady si pomůžu rukou a zvedám se zase přes ten bok, aby se nám zapojil celý svalový řetězec. Jo? Ideálně střídám strany. No a to platí i proto, když jdete si lehnout do postele. To platí i proto, když ležíte na gauči. Vždycky přes bok. Myslete na to, je to o půl vteřiny delší, než když se zvednete napřímo, ale tomu tělu uděláte obrovskou službu. Takže lehám si přes bok, dávám si ručník pod hlavu, jo, tak trošičku, jako kdyby jsem si chtěla odtěpat tou pánví směrem k patám, trošičku se vytáhnout za hlavou směrem na druhou stranu, aby se mi protáhla páteř. Super. Teďka si zkontroluju, zase si trošičku zahýbu s tou pánví dopředu, dozadu a zkusím si najít střed. Zkusím si najít neutrál takzvaný, jo. Takže nechci mít přitisknutý bedra k páteři, teda přitisknutý bedra k podložce, to vůbec ne, jo. To není funkční pro břicho ani pro záda. Takže chci mít přirozený zakřivení v těch bedrech. Ty bedra jsou jakoby nadlehčený, nejsou prohnutý, jo, ale jsou lehce nadlehčený, prostě nejsou natlačený na zem. A zároveň si srovnám, abych právě nebyla moc prohnutá, jo. Tady ta sponastitka s lopatama kyčelníma by měla být plus minus v jedné rovince. Tak, břicho jako taková pomůcka. Chci mít dlouhý břicho a chci mít dlouhý záda, jo. Tak, super. No a když to mám takhle, tak teďka si pojďme zkusit rozdýchat jenom hrudník. To znamená, že se budu snažit tím dechem, když se nadechnu, tak aby se mi nafouknul hrudník, aby se mi prsa zetnuly do stropu, klidně se mi můžou tady i nadzvednout trošku jako ramena, můžu ten tlak toho dechu cítit i vzadu mezi lopatkama, prostě se mi nafoukne hrudník, jo? A s výdechem to zase pustím. S nádechem se mi nafoukne hrudník, s výdechem to pustím. Ještě si dáme 2. S nádechem si nafouknu hrudník, co to jde, s výdechem to pustím. A naposledy. Ideálně dýcháme nosem, jo. S nádechem nafouknu hrudník a s výdechem to pustím a vyfouknu. A teďka ho nechám v tom výdechovém nastavení, to znamená, že ho nechám jakoby vyfouknutý, jo. A zkusím se nadechnout, klidně si ten hrudník jako držte, jo. Abyste měli kontrolu, že se vám nenafukuje. A zkuste si nadechnout břicho. Lehce. Nechci, aby to bylo do extrému. Aby se vám lehce nafouklo břicho. A s výdechem ho pustím. A zase jenom břicho. Lehonce, jo? Lehonce nadechnu do břicha, aby se nafouklo. A s výdechem pustím. Tak. A takhle už při cvičení dechat nebudeme. Protože my potřebujeme zaktivovat právě, když vlastně nám pracuje ta bránice nám pracuje, když právě dýcháme takhle směrem do toho břicha, směrem do břicha a do pánve, tak právě nám pracuje ta bránice směrem dolů, tak jak má a dělá stabilitu té páteře. Jenomže vy, když to břicho nebudete mít aktivní, ten transversus nebude dostatečně pevný, tak vlastně všechny ten tlak toho dechu se vám vytlačí tím břichem tady ven a to břicho nebude plochnout
a naopak se může furt zhoršovat a diastáza zase může zhoršovat. Takže my potřebujeme to břicho naučit, že když se nadechujeme, tak na to musí reagovat ten transversus a potřebujeme, aby to břicho zůstalo placatý, i když do něj jde ten tlak. Jo? A to je to ono, a to je ten klíč k tomu, jak docílit toho, aby potom to břicho bylo placatý. A to musíme potom udržet, nebo jakoby natrénovat to pomocí toho dechu tak, že to břicho zůstane aktivní a placatý vlastně při všech dalších aktivitách, při jakýmkoliv dalším cvičení. Pokud se tohle nebude dít a pokud při cvičení jakýmkoliv se vám to břicho jako klene nahoru, tak to znamená, že ty vnitřní svaly nejsou na to dostatečně funkční, že ten cvik je na vás moc těžký a že to břicho prostě placatý nikdy nebude. Jo? Dokud ho nezačnete aktivovat prostě v té hloubce do té placky. Takže pojďme si to vyzkoušet. Je to úplně jemňoučký. Vy se budete silou vší svý vůle snažit, aby teďka jste se nafoukli, jakoby nadechli do toho břicha, jako kdyby to břicho se chtělo nafouknout, ale ty svaly to nesmějí dovolit. Ty svaly to budou držet placatý prostě. Takže klidně ten dech si uděláte úplně jemňou linkatej, jo. Ale hrudník se mi nenafoukne, jo, ten je úplně vypojený. Chci dát ten dech do toho břicha, ale ty svaly, jako kdybyste si představili, že takhle ze strany, jako kdyby se vám to takhle zavíralo, to břicho směrem do prostředka a to břicho to udrží placatý, jo. Takže si můžete dát i představu, že ten tlak toho dechu nedáváte tady dopředu do břicha jako do pupíku, ale že ho chcete dát do podložky, jo, jako dozad. A to právě potom zase pomáhá i těm zádům a těm bolavým zádům. Takže pojďme si to vyzkoušet, pojďme si dát na to fokus, pojďme si dát na to klídek. Takže já s nádechem chci dát ten tlak toho dechu do břicha, ale ze stran to břicho, jako kdyby se mi zavíralo, a ono to břicho se prostě nenafoukne. Ten tlak tam doputuje do toho břicha, ale to břicho, ten pupík se mi nezvedne ke stropu. Jo? A s výdechem to všechno povolím uvolním. A zase s nádechem chci dostat ten tlak do břicha, nebo nejlépe až do podbřišku, až do pánve, ale vyvinout maximální úsilí tím břichem, jako kdyby se mi chtělo ze stran zavřít, abych to břicho nenafoukla. A ten tlak se mi spíš dostával směrem dozad, do beder. A s výdechem to zase povolím. Jo? Pojďme ještě párkrát. S nádechem představa, že ta bránice jako píst mi stlačuje ty břišní orgány směrem do pánve, ale opravdu je chci natlačit do pánve a ne, aby mi to pupíkem uteklo do stropu. Ne, to břicho je placatý. A s výdechem to povolím. Nádech do břicha, ale břicho zůstane placatý. S výdechem to povolím. Pojďme ještě 2. Nádech, klidně si můžu dát představu, že jdu ten nádech po zádech až do beder. Břicho mám placatý. Zkouším, jak moc ten tlak tam můžu dát a jak moc to břicho to udrží. A s výdechem to povolím. A jestli vůbec to udrží, jo, to je otázka. A poslední, hlídám si, že mám úplně vypojený hrudník. Nadechnu se do toho břicha, ale to břicho mi drží placatý. Takže ten tlak toho dechu mi jde spíš do zad a dolů do pánve a s výdechem to povolím. Tak a teďka klidně se přes bok, klidně se na chviličku posaďte, jděte se napít nebo cokoliv potřebujete a zvědomte si, jestli to šlo nebo to nešlo. Jestli vůbec šlo dostat jestli vůbec šlo i v té prvotní fázi nafouknout to břicho bez toho, aniž by se nafouknul hrudník. Jo? To je to, jestli nám funguje bránice. Jo? Jestli ta bránice dokáže vlastně se rozvinout dolů a poslat ten tlak toho dechu směrem dolů. A nebo jestli tady decháme jenom tady těma pomocnýma hrudníma svalama a decháme jenom do toho hrudníku. A to nechceme, to není funkční. Jo? Takže to vlastně byla jakoby ta sledovačka číslo 1. Jestli vůbec se dokážu nadechnout do břicha. Jo? Jestli jakoby ta bránice, jestli ji dokážu vlastně tady ten dech jakoby ovládat. Pokud jo, super. Číslo 2, jestli, když teda dám ten tlak tou bránicí do toho břicha,
tak jestli ale mi to břicho dokáže reagovat, ten transversus, a dokáže být placatý. Pokud jo, tak super. Pokud ne, tak vím, že na tom musím sakra pracovat. Protože jinak mi to břicho prostě placatý nebude držet. Ani ve stoji, ani v chůzi, ani ve sedě, ani prostě nikdy. Jo? Takže to je toto. No a teďka si zkusíme, můžete mi napsat, jestli jako to jde, nejde, nebo co. A teďka si zkusíme pánevní dno. Jo? A pak to propojíme. No, tak. Hele, pánevní dno. Můžete zkoušet. Můžete zkoušet i v sedě, ale tam je jako větší nápor té gravitace, takže doporučuji v leže a doporučuji, kdo má problémy s pánevním dnem, kdo má velkou inkontinenci, jako, takže nejenom na trampošce, ale třeba i v nějakých jako normálnějších činnostech, nebo kdo má právě poklesy orgánů, nebo už nějakou cystokélu, děloha, prostě prolaps nebo něco, tak určitě potřebujete během dne co nejvíckrát ležet, abyste ulevili od té gravitace tomu pánevnímu dnu. To stejně, když máte velkou diastázu nebo hodně oslabený břicho, ulevit tomu od gravitace, takže lehat si na ty záda, přes bok samozřejmě. Jo? A už jenom to, že si lehnete, tak je pro vás blahodárný. Tak, lehneme si a přes ten bok a zkusíme pánevní dno. Pánevní dno si zkusíme naaktivovat v hloubce a zkusíme si cvik, kterýmu já říkám výtah. Představíte si hloubku, kam se zavádí tampon, jo? Takže není to na povrchu toho pánevního dna, jo? Není to na povrchu těch dírek, ale je to v hloubce. Prostě hloubka, jako bych chtěla tam, prostě v hloubce, jako se zavádí tampon. Tak, a tady tu hloubku, já si to můžu představit, že tam je taková kabinka výtahu, a já budu chtít s nádechem ten výtah vytáhnout víc směrem do těla, jo, jakoby směrem k žaludku, a s výdechem to povolím zpátky. Jo. S nádechem zaktivuju to pánevní dno, ten výtah, jako kdyby mi chtěl vyjet, a s výdechem to povolím. Takový jako upgrade ještě, aby se zapojovaly fakt jenom ty hloubky je, že necháváte, nebo samozřejmě necháváme hýždě uvolněný, ty jsou úplně volný, a jako kdyby jsme, taková představa, jako kdyby jsme ty dírky naše chtěli nechat otevřený, aby fakt prostě se to dělo v té hloubce. Takže s nádechem vyjedu výtah a s výdechem to povolím. Pokud tohleto jde, tak super, a pojďme si to zkusit rozfázovat. Zkusím si s nádechem vyjet do půlky, jo, s výdechem tam držím, s druhým nádechem vyjedu do maxima, s výdechem tam držím, s nádechem tam držím a s výdechem to celý sjedu dolů, jo? Takže, jako kdyby jsme jeli na dvě části. Takže první nádech vyjedu do půlky pánevní dno, zaktivuju trochu, s výdechem držím. Druhý nádech vyjedu nahoru, s výdechem držím, s nádechem držím a pak to povolím. Jo? Je to, nejde to. Sledujte to, chce to čas, jo? Chce to čas prostě. Tak. Ještě jednou, komu to nejde to fázovat, tak si vůbec zkouší jenom tu aktivitu jako takovou. S nádechem vyjedu, s výdechem povolím. S nádechem zaktivuju pánevní dno, s výdechem povolím. Jo? Super. Tak. Zkusíme si teďka spojit tu bránici transversus a pánevní dno dohromady. To znamená, že já zkusím si vzpomenout na ten dech, tu bránici směrem dolů, takže jako kdyby jsem se chtěla jako kdybych chtěla nadechnout do břicha. Ale břicho se mi nenafoukne, břicho mi ze stran drží placatý, jo. A k tomu já vyjedu ten výtah. Jde to? Nebo to nejde? A potom to všechno povolím s výdechem, jo. A já když to s nádechem takhle dokážu udělat, aby mi ta bránice sjela dolů, ze spoda mi na to zareagovalo pánevní dno a přitom ten transversus držel placatý, já tam vytvořím lehký nitrobřišní tlak a všechno, když mi to funguje a drží mi to proti sobě, tak to je ono. A to je ta aktivita toho kóru, kterou já potřebuju. Kterou já potřebuju dělat, když zvedám miminko, když nesu nákup, když otvírám dveře, když tlačím kočár, když meju nádobí, když vykládám myčku, když vydávám věci z pračky, když cokoliv.
jakákoliv aktivita, tak já potřebuju, aby ten core se mi takhle zapojil. Aby já, když tady vytvořím tou bránicí ten tlak směrem dolů, podpořím si tím pádem páteř, aby mi na to zareagoval transversus a břicho mi tady nevypadlo, nevyvalilo, a aby mi na to zareagovalo pánevní dno a podpořilo mě ze spoda. Protože jakmile já budu tou bránicí vytvářet tlak dolů, transversus mi to sice bude držet, ale pánevní dno proti tomu nebude reagovat, tak si budu zase to pánevní dno jenom oslabovat, protože mi to bude furt všechno víc jako se vytláčet víc a víc ven. Takže já potřebuji mít tady ty věci v souhře. A je možný, že třeba máte, jakože dokážete vytvořit tou bránicí velký tlak, což je super. Ale pokud na to není dostatečně silný ten transversus s tím pánevním dnem, tak vlastně to není dobrý. A potřebujete tu bránici trošičku jako s tím pracovat jemnějc a pracovat víc na tom držení toho břicha a toho pánevního dna. Jo? Tak, můžeme si vyzkoušet další pokročilý cviček, ještě takovou testovačku, že když si tam takhle teda najdete ten neutrál, jo, to znamená, zahybu si pánví dopředu dozadu, najdu si střední polohu. Teďka si zkusím udržet to břicho placatý, jak jsme se naučili. Zkusím si udržet to pánevní dno, jak jsme se naučili. A k tomu si jedu patou po podložce, jako kdyby jsem tu nohu chtěla natáhnout. Jo, nemusím ji natahovat úplně, ale jde mi o to, že bedra se nesmějí prohnout, záda se nesmějí prohnout. A to břicho zůstane furt placatý. To mi nesmí tady někde vyjet. Jakmile by mi vyjelo břicho, vím, že ho mám slabý a nemůžu ještě cvičit končetiny versus core. Jo? Potřebuji zapracovat nejdřív na tom základu a pak teprve k tomu můžu přidat tu končetinu. Pojďte si to vyzkoušet. Zkusím si držet to placatý břicho, držím si pánevní dno a noha mi jede do natažení. Pánev se mi nehne, záda se mi nehnou, do hrudníku nemám nadechnuto, mám nitrobřišní tlak úplně krásnej a s výdechem to vracím zpátky, měním nohy. Pánev se mi nehne, ta je stabilní. Jo? A tu stabilní pánev zase dělá ten silný kor. Nejde to? Nevadí, jenom potřebujete prostě makat, jo? A zase to vracím zpátky. Hlídám, jestli mi tady nevyjíždí diastáza směrem do prostředka, jestli mi to břicho celý nevypoukává směrem do prostředka, jestli to břicho maká. Jo? Protože ono je taky možný, že tady ležíte halabala a jenom si tady hejbáte nohou a nic to nedělá. Ale to břicho já potřebuju mít aktivní a pevný, tak jak jsme se to teďka učili. Takže dám si tam lehkej tlak do toho břicha, jako kdybych chtěla nafouknout, ale kolem dokola se mi to spevní, mám ho na omak, ho mám placatý, mám ho dlouhý a mám ho pevný a držím ho i s tím jetím té nohy do dálky, neprohnu v bedrech a to břicho mi maká. Maká? Super. Nemaká? Potřebujete na to zapracovat. Jo? Tak. Pojďme si dát chviličku pauzičku, já se podívám, co mi tady píšete. A dáme si ještě jeden ten cvik a dáme si asi na boku. Pavla, při cvičení na pánevní dno zatínám i svaly u pánevních trnů na bokách až po spodní žebra. To už jsou potom svaly břicha, to už potom jakoby je dohromady s tím kórem. Jakoby není to chyba, ale jakoby je dobrý umět pracovat i izolovaně s tím pánevním dnem. Hanička, výtah mi jde hezky, jen při uvolnění podo rychle žuchne dolů, je to problém. Ano, to jsem chtěla říct, že jsme chtěli ještě zastavovat i směrem dolů. Ano, potřebujeme to právě umět i jakoby brzdit, jo? To potom se nám právě hodí při těch trampoškách, při všíkání a tak dále, že to potřebujeme umět i brzdit, jo? Ten výtah. Takže můžeme to vyzkoušet klidně v sedě, nebo si zase lehněte. A můžeme vyzkoušet, že když vyjedeme ten výtah nahoru, tak potom si ho s výdechem spustím do půlky, s nádechem držím a s druhým výdechem ho pustím úplně. A jako kdyby ten výtah chtěl otevřít dveře. Jo? Pojďme to zkusit ještě jednou. Nahoru vyjedu kam to jde do maxima, nezatínám zadek, dírky jsou otevřený, pracuje to v hloubce. A s prvním výdechem si jedu do půlky, s nádechem to držím a s druhým výdechem si jedu dolů. Jde to rozfázovat? Super. Nejde to rozfázovat? Potřebujete na tom zapracovat. Jo? Tak,
tak můžete ještě zkoušet, zatímco já tady budu číst, ale neskoušejte, když budete potom cvičit, neskoušejte moc dlouho, jo? Je dobrý takových jako maximálně 8 opakování prostě při jednom tom cvičení, pak mít třeba pauzu, já nevím, hodinku, 2, 3 a pak si to zase třeba 8krát maximálně, jo? Klidně stačí 4krát si to zkusit, protože pak už se vám tam zapojí ty povrcháče a už to neto. Andrejka, já ten výteh asi necítím, nevadí, hele, někdy trvá holkám třeba i 14 dní každodenního zkoušení, já doporučuji cvičit 3krát denně, tady ty jako mini cviky, aby prostě se to tam propojilo, ono se tam musí vychodit cestička mezi mozkem a tím pánevním dnem, často to máme odpojený, je to tam poškozený a fakt to jakoby trvá, ale jde to, jo, chce to jenom prostě vytrvat. Takže vůbec se s tím jako netrapte, tady jako zjišťujete, že to třeba ještě není funkční, což je ale super, že to budete vědět a že na tom můžete nějakým způsobem zapracovat, že s tím můžete jako něco dělat a můžete to ovlivnit. Janička, holky, korke, 1 je super, teď se ještě odhodlat na 2. Jo, Jani, tak posílám na kopnutí, jo. A děkuji tady za referenci. Tak, to jsem četla. Marcelka s výtahem mám pořád problém, dřív mi to šlo, ale pak najednou nic. Je možné, že jsem to přestala cítit, může to být tím, že zapojuju něco, co nemám. Hele, když prostě to už máte v jednu, protože Marcelka byla taky v kurzu kdysi a prostě, hele, to tělo prostě reaguje na to, jak se o něj jakoby staráme, takže my můžeme klidně v jednu chvíli ho mít prostě nacítěný, všechno nám jakoby funguje, všechno ovládáme, ale potom, když se na to nějakou dobu jako vyprdneme, tak ono to zase se jak kdyby odpojí. To neznamená, že to pánevní dno třeba nefunguje, ono může fungovat furt, ale my ho prostě nevnímáme a může to být i stresem, může to být nějakou přetížeností, jako jinou v životě, nebo že už zapojujeme víc ty povrchový svaly. A zase je dobrý to jako obnovit. Když si toho všimnu, hele, dřív jsem to jako cejtívala, teďka už to jako tolik necítím, takže někde jako, jo, se mi to nějak jako blokuje. Pojďme se podívat, z čeho to je. Jestli to pánevní dno se oslabilo, což může být, protože jsme na něj prostě třeba prděli a nějak ho přetěžujeme, nebo právě moc sedíme, takže ho nezapojujeme, nebo co se, jo, změna života prostě. Takže je to těma svalama, anebo je to jenom tím, že teďka mám hrozně moc stresu, mám tady hlavu v pejdu, protože jsem začala chodit do práce, do toho já nevím co, třeba řeším problémy s dětma, s manželem, co si, a tím pádem jsem od té pánve odpojená a jenom jí vlastně jako nevnímám, necítím. A tím pádem potřebuju jako se zase jako s tím tělem spojit a je to spíš o tom, jako o té vědomosti a o tom spojení s tím tělem a třeba i o nějakém jakoby sklidnění a propojení, a nebo to je o tom, že opravdu ty svaly nefungují. Jo, takže koukat se na to jakoby z obou těch stran a zvědomit si to, což je první krok, jo, což je super, a jakoby pracovat na tom. Jo? Vendulka, dýchání dobrý, ale to pánevní dno k tomu je fakt horší, jasně, většinou to tak bejvá, jo. Kdyby to tak nebejvalo, nemusím tady k tomu dělat žádný vysílání, jo. Kdyby prostě bylo 90% žen v pohodě, tak vlastně jako bych neměla tady tu práci. A nemusela bych to říkat, takže je to úplně běžný, ale je dobrý to vědět a nějak s tím naložit a nějak pracovat. Měla bych ještě otázku, zda je OK dělat cviky na aktivaci pánevního dna v případě, že řeším i bolestivou kostrč. U té kostrče tam často to bývá, že to je právě jako ty povrcháče zatuhlí, po úrazi často, tam potom je hodně nervových zakončení, může to tam, právě to tam, jak má tendenci tuhnout, takže tam je dobrý právě to jako uvolňovat ten povrch, takže třeba masáž tenisákem okolo sedacích hrbolů, nebo takhle si dáte ruličku, jo, kdo víte, že máte přetížený pánevní dno, dáte si ruličku, na ní si sednete na židli, jo. Takhle by se vám asi moc nedobře sedělo, ale můžete taky, kdo zvládnete ty kyčle, ale jinak si dám ruličku na židli a takhle si jako jemně to pánevní dno můžu pouvolňovat, dám si dopředu, dozadu takhle pár hupů a pouvolňovat i tu oblast kolem té kostrče do jemný bolesti, anebo prostě jakoby promasírovávat, pouvolňovávat a ty hloubky samozřejmě cvičit můžeš.
Evi, celou dobu cvičení mám placaté břicho, pak vstanu a je vypouklé. No jasně, super, po celou dobu cvičení placatý, ale jde o to, jestli je placatý jenom tím, že vlastně gravitací ty orgány padly jako dolů, a nebo jestli je placatý, že je fakt aktivní, jo. A když je aktivní, tak zkus tu aktivitu potom přenést právě i do toho stoje. A ty čím víc budeš pracovat na té aktivitě na zemi, nebo potom jsou i cviky v sedě a ve stoje, kdy se to aktivuje, tak tím líp ti to pak bude držet i v té každodennosti. Věra, super, cvičení z minutovky začíná fungovat, i když jsem tomu moc teď nedávala, tak to je skvělý. Mirka, tohle poslední cvičení jsem břicho vůbec necítila. Co dělám konkrétně špatně? Děkuji. To s tou nohou. No, tak to může být to, že právě to břicho vůbec jakoby není spojený, není propojený, nebo že takhle. Že ten core vlastně nereaguje na pohyb těch končetin, což není funkční. Jo? To znamená, že vlastně ten core je vypojený, hejbou se jenom končetiny, které prostě tady pomocí jako jejich svalů a úponů, jenomže my potřebujeme to všechno propojit. Aby to tělo bylo dlouho vitální a dlouho funkční, tak my potřebujeme vlastně všechno odvíjet od toho core. A je možný, že to tam prostě není propojený, že ten mozek vlastně neví, jak má ten core zapojit, když hejbe tou končetinou. Ta končetina, jo, i ve všech cvicích, co se budete učit, já nevím, nebo prostě se chodili třeba na pilates, nebo na jogu, nebo něco, tak vždycky, když tam je nějaký pohyb končetin, tak ale ten pohyb by měl vycházet z toho pevného kóru. Je to vlastně jakoby zátěž pro ten kór, jo. A když ale ten core prostě nereaguje na to, tak je tam někde nějaká chybička a potřebujeme ho to naučit. A potřebujeme ho to naučit jemnějšíma a ještě jakoby lehčíma cvikama. Což tady ten cvik, ta pata, to posouvání ty paty, je už docela pokročilý cvik, i když se to nezdá, ale je to jakoby vzhledem k tomu kóru a té funkčnosti a té souhře toho kóru s těma končetinama, je to už pokročilejší cvik. Takže když to nejde, nic si z toho nedělej, můžeš na tom pracovat. A ideálně jakoby začít ještě od většího základu, což samozřejmě učím v kurzech, že jo? Protože tady prostě za hodinu to nemůžeme stihnout, ani kdybychom se rozkrájeli. Pojďte si ještě vyzkoušet cvik na boku, jo? Abyste viděli, jestli vám to břicho drží nebo nedrží. A pak se vrhneme na tu losovačku. Pak ještě tady dám pár dozazů, máme ještě 10 minut do 1,5 hodiny a pak se vrhneme na tu losovačku. Pojďte si vyzkoušet, když si lehnete si na bok, dáte si nohy do pravého úhle. Jo. Pravý úhel mezi stehnama a břichem a pravý úhel mezi stehnama a lítkama. Takhle si podložíte hlavičku, můžete si dát takhle pěstičku, kterou si podložíte. Zase srovnám se za kostí křížovou, se vytáhnu směrem tamhle někam dozadu. Hlavu si srovnám, abych ji neměla v předsunu, nejsem tady kulatá, nejsem hrbatá. Jo? A teďka si vyzkoušíte, jako kdybyste chtěli, protože teďka ta páteř je takhle hezky prohnutá na té zemi. A teďka si vyzkoušíte zaktivovat břicho tím, jako kdyby jsme chtěli tu vrchní půlku pánve vytáhnout tamhle někam dozadu a tady pod pasem udělat mezírku a celý to břicho kolem dokola zpevnit. Jo, to břicho by mělo být pevný, aktivní, měla bych ho cítit, že tady maká ze spoda hlavně a že ho mám placatý. Jakmile mi tady visí vypouknutý, jo, tak zase to břicho prostě není dostatečně silný a ten kor to jakoby nezvládá. Nebo ty šikma, které se zapojují i šikmý břišní svaly, které by se měly ideálně zapojovat až po tom, co dokážeme mít aktivní transverzus. Jo? Tak, ale můžeme si to vyzkoušet. Takže vytáhneme si ten bok, jako kdyby jsem si chtěla vytáhnout do dálky a tady se mi vytvoří mezírka silou těch břišních svalů a to břicho se mi splacatí. To břicho by mělo být tak placatý, jako když ležíte na zádech. Jo? Jakmile je víc vypouklý, tak to nefunguje. A zase si to povolím. A naposledy vytáhnu ten bok do dálky, udělám si tady mezírku pod pasem, břicho mám placatý, zkusím si dýchat po zádech a chviličku ho držím. Třeba na 3 nádechy, výdechy si to břicho držím. Jo? Hlídám si, jestli nemám moc napětí v hlavě, jestli mi to fakt drží to břicho.
A břicho mám placatý a ze spoda hezky tady se mi takhle aktivuje. Jo? Skvělý na zavírání diastázy, ale když už se to zvládne. Když se to nezvládne, když to břicho tam visí, když ty břiška jsou třeba velký a visej, tak naopak to právě ty břišní svaly ještě víc jako vytahuje a ty vazy a ta diastáza se může zhoršovat. Pojďme na druhou stranu. Takže zase mezi stehnama a tělem pravý úhel, mezi lítkama a stehnama pravý úhel. Podložím si hlavičku takhle pěstičkou, anebo si klidně můžu takhle lehnout na rameno, jak vám to je příjemný. Jenom si srovnám, že mám tu hlavu v prodloužení páteře, že ji nemám někde vepředu. A ten vrchní bok vytáhnu do dálky, pod pasem se udělá mezera a tady mi to takhle celý drží. Tady to takhle se mi drží a maká. Jo, drží mi břicho placatý, chviličku si tam podržím, srovnám si tu kost křížovou směrem k patám a povolím. Jo? A zase vytáhnu si ten bok do dálky, zaktivuju to břicho, drží mi placatý, zkouším si dýchat po zádech a ideálně byste měli teďka cítit, že se vám zaktivovalo to pánevní dno. Jako kdyby se vám lehonce přizvednul ten výtah. Jo? To už je jakoby, tak by to mělo v ideálním případě fungovat. Že jakmile vy začnete pracovat tím břichem, tak se vám automaticky zapojí pánevní dno. Pokud to necítíte, nevadí, možná to tam nemáte prochozený tu cestičku, anebo možná to pánevní dno je slabý a vůbec na to nereaguje. Pojďme povolit. A poslední, vytáhnu se do dálky, srovnám tu kost křížovou, ať se neprohýbají bedra, ale zase nejsou vyšpulený, jo, jako vyhrbený. A držím to od spodu, tady takhle od se mi udělá mezírka, od spodu to břicho, celý se mi takhle zavírá a je takhle celý krásně placatý. Vydržím si 3 dechy a zase si to povolím. Jo? Zvedám se zase opět přes bok. Tak. Jsem zvědavá, pak si to klidně projďte ještě jednou si to vyzkoušejte v klidu. Já jsem to hodně jako valila, aby jsme to prostě, abychom řekla všechny ty informace, co jsem vám chtěla říct. Takže si to klidně ještě jednou projďte. Ono to pak bude i zpomalit, když tak, jo. Pro koho jsem moc rychlá, tak potom je tam takový ozubený kolečko, když dojede to vysílání, tak když se pustíte znova, tak tam je ozubený kolečko a můžete si to podle mě i zpomalit, jo. Zrychlovat nedoporučuju. Mě zrychlovat nedoporučuju. Ale zpomalit mě, když tak můžete. I když to budu mluvit, jako to bude divný. No to je jedno, ale tak. Takže tohleto. No a tady to vlastně, tady ty jako souhry, to je prostě základ pro to, aby vy jste potom mohli dělat jakýkoliv další cvičení náročnější, jo. Pak to jsou potom další, ty polohy jsou třeba v kočce, ale třeba poloha v kočce, jo, tak to můžete dělat až teprve, když v tom lehu na boku víte, že vám to břicho prostě nevypoukává, protože v té kočce, jak máme gravitaci, tak samozřejmě tady ty orgány nám tlačí dolů a nebylo by to dobrý pro nic, jo? Potřebujete ho udržet prostě placatý v té kočce, abyste tam potom mohli pracovat zase s dalšíma částma těla, aby se ten core jako posiloval. Ale to je až další level. A nějaký ten plank a tak to jsou prostě cviky pro vrcholový sportovce. Jo, my potřebujeme tady tu jemnost a tady tu jakoby dát tu funkčnost a tu souhru těm svalům nejdřív. Jo? A to je to, co nás potom bude držet celý život. Vím, že to je trošku nudný, vím, že to je trošku jakoby těžký, protože ono je lehčí udělat 10 dřepů s výskokem nějak a hned to vlastně jakoby cítíte, že jo, než tady se prostě na sebe soustředit, na sebe napojit. Ale to je právě to ono, to je to, co my potřebujeme, to je to, co i naše jako celá společnost potřebuje. Se umět sklidnit, napojit se na sebe, chvilku nespěchat a zapojit opravdu ty vnitřní svaly. A spojit se prostě sama za sebou, i když to zní jako třeba EZO, ale opravdu to potřebujeme a to potom dává tu vnitřní stabilitu, ten vnitřní klid, jak psychický, tak ale i samozřejmě fyzický. Jo? Takže ono to má potom jako ty benefity, protože to tělo ovlivňuje psychiku, psychika ovlivňuje tělo. Je to všechno prostě propojené, neměli bychom to oddělovat. A chtěla jsem říct, že
no, že prostě už nevím teďka, co jsem chtěla říct, ale že jo, že prostě potřebujeme tady tu jemnost, i když třeba se nám to moc nelíbí a čím víc se nám to nelíbí, tím víc to většinou potřebujeme, jo. Takový ty výkonnostní typy, hlavně holky. Ale právě proto v kurzech potom mám, když jsou ty lekce v kurzech, tak mám potom k tomu vždycky domácí úkol, tam je tabulka, kam si děláte čárečky, takže i výkonnostní typy si přijdou na své, protože si můžou jako čárkovat a ten mozek je úplně blažený, že jste si udělali fajfčičku, že jste to splnili a že jako dobrý a že prostě jako makáte. Jo? Tak, já půjdu tady z vašich komentářů vylosovat výherkyni online kurzu. Ještě se tady rychle podívám, co mi tady píšete, ale těch komentářů je tady 34 holky. A to bychom teda opravdu nestihli. Andrejka, nestihla jsem začátek, ale určitě si pustím. Díky za informaci, že jsem se správným držením těla. Ano, souhlasím. V lehu mi to šlo, v sedu moc ne, jasně, to chce prostě pracovat potom i proti té gravitaci. Všechno, jako je potom to učím prostě v těch kurzech, aby jsme to uměli ve všech těch polohách. Klíčový je cvičit i na zemi, ale jsou cviky i do každodennosti, do stoje a do sedu. Aby prostě jsme to mohli podporovat prostě kdykoliv. Aby jsme si nemuseli na to cvičení vyhrazovat hodiny a hodiny, prostě i když jako je to fajn si na to vyhradit, ale spoustu toho zvládneme i v každodennostech. A ten core a to pánevní dno potřebujeme oslovovat jakoby několikrát denně ideálně, jo? Protože ty svaly jsou jemňoučký, slaboučký a oni zase, jako my jen tady naaktivujeme a potom zase a ono to zase prostě oni zase trošku jako tak pochcípnou, jo? A zase je potřebujeme zase znova naaktivovat, tak aby se to mohlo i v těch každodennostech. A to právě učím v těch komplexních kurzech. Luci, souvisí pánevní dno taky s menstruací, když ho nevnímám, takže se menstruace třeba nedostaví, nebo to spolu až tak nemusí souviset. Hele, jakoby může, ale to, že se vůbec nedostaví, tak to bych jako neřekla, že by bylo jenom tím, že toho nevnímáš, tam bude nějaký hlubší problém a to určitě řešit jako s gynekologem, jo. Ale bolestivá menstruace, například, nebo silná, nebo naopak hodně slabá menstruace, tak ty se dají krásně ovlivnit právě cvičením. Jo, takže to jo, ale když vůbec není, tak samozřejmě můžeme i cvičením tomu napomoct, třeba aby se dostavila, ale určitě bych konzultovala s lékařem. Jo, protože ono tím, jak pracujeme s tou bránicí, pracujeme s tím kórem, pracujeme s pánví, tak vlastně se to tam celý víc prokrvuje, dělá se tam větší prostor, ty orgány můžou líp fungovat, tím pádem můžou líp produkovat hormony, tím pádem se třeba ta menstruace může jako nastartovat. Ale jako nespoléhala bych jenom na tohle, prostě tím to můžeme podpořit, ale opravdu to teda konzultovat s lékařem, jo. Tak, tady máš tip na uvolnění pánevního dna, to jsem říkala na balónku a na ručníku, můžeme si ukázat tady, když tak ve středu, ten ručník jsem ukazovala, takže to určitě a vědomě uvolňovat. Dechem uvolňovat, prodýchávat ho. Bude možné si opakovaně pouštět video, ano, bude tady do konce týdne, video tady bude do konce týdne, jo. Tak, Luci, už teď po krátkém cvičení cítím, že je břicho aktivní, i když jen stojím výborně a to jsme chtěli, oh yes, takže takhle to má být a to mám radost, jo. A takovýhle efekt to má a bude to mít právě, když budete takhle ty mini cviky, teďka to vlastně bylo dlouhý, jo, teďka jsme tady cvičili vlastně 3/4 hodiny, v podstatě, i když se vám to jako nezdá, nebo půl, ale potom ono stačí fakt jako maličko, ono stačí jako to naťuknout, ty cviky a to tělo bude reagovat a to tělo bude právě aktivovaný, takže ano, a to právě učím teďka v minutovce, která začíná příští týden. Začíná s mojí podporou, což takhle budeme každý týden, teda vás budu takhle vám odpovídat na otázky v živém vysílání, takže máte jakoby moji podporu, budu vás jako motivovat, nakupávat, uklidňovat, že jako to nevadí a že ono to jako přijde, jo, a začíná to teda příští týden. A teďka do středy je tady ta powebinářová cena, takže když tak na to mrkněte a o ten kurz budeme i losovat. Teďka. Tak, Terka, už se těším, až se zacvičím, nejsem teď doma, ale sleduji, poslouchám, nasávám, super. Dech a PD samostatně jde dobře, ale dohromady už je to o něco horší. Jasně, potřebujeme tam dostat ale tu souhru. Samozřejmě super, že to jde samostatně, souhru potřebujeme, to je klíčová.
Olga, po další době cvičím, během kurzu jsem maximálně motivovaná, ale po skončení téměř jako když utne a to mám cviky připíchnutý na lednici. Jo, super, jo. Oli, to je skvělý, že je máš připíchnutý na lednici, tak jestli se chceš znovu jako nakopnout, tak pojď teďka s náma. Pojď teďka s náma do minutovky. Jo, pojď s náma do minutovky a já ti tam zase nakopnu. můžeš si to zopáknout. Máte na opáčko minutovky special cenu, když tak, jo? Kdo jste byli minulý rok, nebo kdo jste ho měli během roku. Zuzka, těším se, když si všechno bude moct zacvičit, super. Marcelka, placezí bříško není ale aktivní. Ano, to je skvělý začátek. Silvinka, tedy cvik na boku, břicho nefunguje. Hele, to je úplně, jako je to běžný, je to normálně, to už je pokročilý cvik, jo? To jenom jsem vám to chtěla dát, abyste si to prostě vyzkoušeli. To pokročilý cvik a jako dokážeš se k tomu dopracovat. Jo, minutovka, jak jsem říkala, začíná příští týden, tak k tomu vede, abyste tady ten cvik na tom boku a pak je tam ještě nějaká jako obměna, ještě právě s pohybem končetin, aby se to ještě trošičku jakoby zatížilo, ale tak vlastně to vede k tomu, abyste to zvládli, aby se to zaktivovalo. Minutovka je takový koncept úplně jako unikátní, který vzniknul na žádosti klientek, že chtěli něco kratšího. Já mám totiž velký core care kurz je prostě tady úplně blahodárný, to vám ještě musím říct, než mi začnete odcházet, protože tam ladíme opravdu celé tělo od hlavy až k patě komplet a jsou tam jakoby komplexní půlhodinové lekce, kde se vždycky jakoby rozhýbeme, rozcvičíme, dáme cviky na pálení dno, na ten core, jakoby na to břicho, a pak tam jsou i cviky na zadek a nohy, i na ruce, jo, prostě jakoby je to taková celková opečovávačka, aby to celé tělo fungovalo. A ten kurz má 20 lekcí, tady těch půlhodinových. Je tam ještě samodiagnostika, jsou tam nějaký bonusový videa, ale pro některé holky prostě to bylo strašně velký sousto a byl prostě moc dlouhý a moc jakoby obsáhlý, netroufali se na něj, takže chtěli furt po mně něco menšího. Takže jsem vymyslela minutovku, která je prostě úplně minimalistická. Minutovka je kurz, kde jsou jenom 3 cviky na týden. 3 cviky na týden, respektive jeden cvik v leže na podložce, jeden cvik ve stoje nebo v sedě, abyste ho mohli dělat kdykoliv a kdekoliv, protože to je právě to klíčové, že my čím víckrát za den ty cviky uděláme, tím víc my to ovlivníme. A jeden tip do každodennosti, prostě jak dělat běžné věci jako lépe a efektivněji, aby jsme si neškodili, ale naopak, aby jsme tomu tělu ještě jako pomohli. A já jsem si říkala, že to je taková, jako, nebo je to zaměřený teda jenom na core, není to celé tělo, jo? Je to na 5 týdnů, 3 cviky na týden, takže dohromady 15 cviků. A je to zaměřený vlastně jenom jakoby na ten core a pánevní dno. A já jsem si říkala, no, to je taková jako naťukávačka, to prostě to. Ale loni se ukázalo, že prostě holky i jako z tady těch 5 týdnů, 3 cviky za týden, mají úplně krásné pokroky, krásné výsledky, přestávají je bolet záda, ten core začíná fungovat, to bříško plochne a že to prostě krásně funguje, takže to teďka s velkou slavou letos opakuju zase s tady tím mým 5týdenním provázením, jo? To začíná v pondělí. Ale chtěla jsem vám říct o tom velkém kurzu ještě. A velký kurz, co jsem vám chtěla ukázat právě, jak říkáte, že ty bříška, že vám to nereaguje a že jsou velký, vypouklý, tak vám tady ukážu proměny klientek. Jo, hele, tady vám ukážu třeba toto, jo. Jak jste se mě ptali, jestli i 3 roky po porodu to jde, jo, tak tady Blanka, 2 roky po porodu, furt měla takovýhle bříško a takhle jako se ho snažila, to není jako, že by tam stála vyvalená. Ne, ona ho jako nedokázala aktivovat, nedokázala ho zatáhnout, nedokázala nic, jo. A po tom velkém kurzu jí to bříško drželo takhle. To stejný tady Verča, to stejný tady Pétě, ta byla po porodu dvojčátek, zkoušela už předtím nějaký jiný programy a vlastně až po tom velkým kurzu měla takovejhle jakoby pokrok, jo? Takže ono to opravdu, a každá, hele, podívejte se na to, každá jsme jiná, každý to tělo je jiný, každý prostě bude reagovat jinak. Tohle to jsou pokroky po velkém kurzu, po těch 20 lekcích. Někdo si ty lekce jel v rychlejším tempu 10 týdnů, někdo si to jel v pomalejším tempu, takže třeba 15 až 20 týdnů, jo, ale chci jenom říct, že prostě nesrovnávejte se s ostatníma,
Že každý, máme to tělo fakt prostě jiný, ale srovnávejte se sami se sebou, jako jak to bylo a jak to může být. Takže samozřejmě doporučuji na tom pracovat. Doporučuji, když se jakoby rozhodnete, nebo jestli vám ten můj přístup sedí, tak budu ráda, když se zapojíte se mnou do kurzu, ať už do toho velkého, a nebo do té minutovky, která bude teďka s mým provázením. Ale i kdybyste šli teďka do velkého, to právě loni, holky některý chtěli do velkého. Velký kurz s provázením bude začínat v lednu. Můžete si ho koupit na Samostudium teď. V lednu je s provázením. Ale loni právě holky využili ty podpory v té minutovce, takže si koupili velký kurz na Samostudium a vlastně šli do té podpory nebo jakoby do té skupinky k té minutovce, aby měli to vedení a tu podporu a taky to hezky fungovalo. Takže to dávám teďka jako takový jako bonus, že kdybyste se rozhodli pro ten velký kurz, pro ty celé lekce, tak můžete jít do té naší skupinky podporující minutovkový, abyste tu podporu měli, a nebo pojďte začít minutovkou a pak třeba zjistíte, že už nic dalšího nepotřebujete, a nebo zjistíte, že chcete ještě pokračovat dál a budete pak pokračovat v lednu ve velkém kurzu. Jo? Každopádně, minutovka, to jsem říkala. Simonka píše, kolik minut doporučuješ cvičit 3krát denně? Hele, podle toho, kolik máš těch cviků, ale ty cviky, třeba tady ty, jak jsme se teďka učili, to dechání, to pádem jídno, tak já doporučuju prostě fakt ze začátku 6 opakování. Takže to máš prostě za půl minuty hotový. Tak samozřejmě, než se tam naštevuješ něco. Jo, ale jo, je to fakt jako prostě na chviličku. Potom v tom velkém kurzu ty lekce jsou, nebo tam prostě je víc těch cviků, víc těch domácích úkolů, takže potom ti to vychází třeba na nějakých 15 minut. 10-15 minut 3krát denně, jakoby, že to je fakt jako to. Ale v té minutovce, tam jsou prostě 3 cviky na týden a kolikrát za den ty cviky uděláš je na tobě a fakt je to takhle jako takhle rychlý. A funguje to a má to krásné výsledky, takže do toho vás zvu. Jo? Tak hele, otázky dám, otázky ještě dozodpovím vám tady tímhletím a dozodpovím vám to ve středu, že ve středu v 9 vysílání. A teďka si tady vylosujeme, kdo půjde do minutovky. Kdo půjde do minutovky od příštího pondělí s náma. Tak jo. Já tady roztočím ty komentáře a který mi tady vyběhne nahoře, jo, bych jsem si to tady určila. Takhle je, tady takhle roztočím a který mi tady vyběhne. Počkej, nebo je mám i tady, že bych to roztočila tady. Tady jich je spousta, super. To bude asi lepší ještě tady to roztočit. Protože tady už mi nějaký pozmizovali. Tak jo, tak já to tady roztočím. A kdo mi tady, komentář, který tady bude, tak ta z vás vyhraje Korker minutovku, ve který se těším už od pondělka příštího. Jo. Tak jo, tak já to tady točím. Tak dáme si třeba, jak jsem říkala, že máme dělat 6 opakování, jo? Tak uděláme 6 dolů, 3, 4, 5, 6 a 6 nahoru. 1, 2, 3, 4, počkej, aby jsem se tady něco nepřepla. 4, 5, 6. Ha! Kristýnka Francová! Gratuluju, Kristý. Ahoj, snad mi dvojčátka dovolí koukat na celé. Skvělý. Takže Kristýnka Francová, gratuluju k minutovce, ale já si nejsem jistá, jestli ty už si nějaký kurz neměla, takže mi napiš a když tak vymyslíme nějaký jiný, jo. Ještě velký, anebo kurz 2. Takže takhle, takže gratuluju Kristýnce a vy se těšte, ve středu bude další losovačka. Jo, tak jo. Já se tady ještě rychle podívám, než se s váma rozloučím. Ve středu to vám tady dozodpovím. Ještě si řekneme. A to je všechno. A koru zdar. A doufám, že vám to všechno funguje. Tady hele Vendulka, já chci do minutovky. To mám radost, Wendy, tak pojď. Já sem dám odkaz.
Počkej, já vám sem dám odkaz na minutovku. Minutovka s mojí podporou, s mým vysíláním každý týden, aby vás to prostě nutilo makat. Tovka. Jo, 3 cviky na týden, žádný honění, žádný prostě bomby, nic prostě udělaný pro zaneprázdněný matky, jo. Teďka potom září, jo, já to úplně, jako já jsem byla úplně tady ve výbuchu. Takže chápu, že prostě ta minutovka fakt se hodně holkám jakoby líbí a hodí. I když já jsem samozřejmě zastánce víc toho velkého kurzu, jo, prostě je prostě fakt komplexní opečovávačka, ale jako chápu. Já vám sem dám i schválně odkaz na ten velký kurz, abyste to mohli porovnat, jo, abyste to mohli porovnat a počíst abyste neřekli, že jsem vám to neřekla. Takže já vám to tady takhle dám v oba ty odkazy a porovnejte s tím, že teda minutovka začíná teda 6. října a i kdybyste šli do toho velkého kurzu, tak můžete těch 6 týdnů té minutovkový podpory, protože minutovka je na 5 týdnů, plus jeden tam ještě tu podporu nechávám, jo. Minutovka 5 týdnů, cvičení, 3 lekce na týden, velký kurz, 20 lekcí půlhodinových, jakože lekcí, jo, jakože fakt jako prostě lekce. Takže si to můžete dát buď to rychlejší variantu na 10 týdnů, anebo na 20 týdnů, jo. Takže to je vlastně kurz až na 5 měsíců, takže to je prostě jakoby dlouhý. Ale na začátku vás můžu podpořit v té podpoře, v té minutovce. Jo? Tak já vám to tady dávám, minutovka a velký core care kurz, ať si to můžete probrat, i když jako chápu, že jsem vám teďka udělala rozhodovací paralýzu, že jo? Že kdybych vám řekla, že existuje jenom jeden kurz, bylo by to pro vás jednodušší, ale prostě chci vám říct i o té druhé možnosti, protože prostě je mi jasný, že někdo třeba chce opravdu to tělo vzít úplně komplexně a opečovat ho prostě úplně jakoby co nejvíc komplet, takže na to velký kurz a kdo ho chce jen tak jako nastartovat, taková startovačka pro kurz, pro core, tak to je ten kurz minutovka. Jo? Pavlínka, těším se na další vysílání, já se taky těším. Danielka, ještě jednou moc díky, já taky díky. Terka, děkujeme. Díky, děkujeme. Pavlínka, máš super cviky, to jsem ráda, že se vám to líbilo. Tady holky gratulujou, Kristýnce, tak to je super. A nějaký děkovačky, ano, skvělý. Danča, parádní cviky, jste skvělá, bylo to super, děkuju. To, abych si to nahrála a pak furt cvičila, ano, Míšo, nic si nenahrávej, hele, to jako žádný podvody, tady prostě týden to tady je, naučte se to, zacvičte si to, zapište si to klidně a potom ono by vám to stejně nefungovalo. Když budete prostě furt dokola cvičit jenom to jedno, tak to tělo ale nedostane tu komplexnost a nebude tam mít jakoby tu posloupnost a tu komplexnost, takže samozřejmě doporučuji prostě buď to s fyzio, nebo prostě si najít nějaký lekce cvičení, anebo samozřejmě můžete jít se mnou do kurzu, aby to mělo nějaký jako progres, jo? Ale samozřejmě na začátek super. Na začátek super a najdeš tady ve skupině i nějaký lekce, které tady jsem nechala přístupný jakoby furt, jo? Adriánka, děkujem informací dost, určitě si to projdu znova. Lucinka, nestihla jsem, ale určitě si pustím znovu, jasně, super. Marcelka, Ivčo, doporučuji tvé cvičení, kudy chodím, moc se mi líbilo, že jsi vysvětlila perfektně ty důležité základy, ze kterých už vycházím 2 roky a stále se k nim vracím. Ano, děkuji. Takže, jo, vidíte tady ještě reference od spokojených klientek, takže to je vždycky nejlepší. A už jsme strašně dlouhý, takže já se s váma loučím, vidíme se ve středu, tam vám doodpovím ty otázky, já vyberu ty, co jsou tady z toho fakt jako takový, jako, že by mohly zajímat prostě většinu nebo víc jako lidí. Odpovím vám takhle do textem a některý z toho vyberu a řeknu je ještě v tu středu. Kdo byste měli ještě otázky, třeba vy, co koukáte ze záznamu, budete mít otázky, pište to tady normálně pod to vysílání, ono se to aspoň bude zase zobrazovat dalším holkám, jo, takže to je takový ten jako efekt toho algoritmu, takže tím vlastně jim pomůžete, aby se to k ním dostalo, mě pomůžete, aby se to k ním dostalo.
A já potom ve středu ty klíčový prostě zodpovím. Jo? A řekneme si tipy, jak cvičit i s dětma za zadkem. Tak, hele, mějte se, smějte se. Pečujte o svůj core, pečujte o své držení těla, cvičte si, jo, takhle, říkám, nějakých 6 opakování každého cviku na začátek úplně stačí. Když si to uděláte ráno, v poledne, večer, 6 opakování úplně stačí. Jo, jako nepřepínejte to prostě. Žádný bomby, nic. Jo? Tak jo, mějte se krásně. Děkuji, že jste tady byli, děkuji, že jste se dívali a já se budu těšit ve středu ráno. Tak jo, pa.